Modernizace hasičské techniky proběhla i v Kravařích. Místní hasičský sbor převzal nové hasičské auto s plnohodnotným vybavením. Přebíráme od výrobce v rámci projektu přeshraniční spolupráce hasičské auto 9-místné plus další vybavení, kde budou čluny, kde budou další věci, to znamená, jsou tam jak plavecké vesty, tak protipovodňové obleky. Je to samozřejmě velký přínos, jsem ráda, že se to povedlo a dneska to slavnostní předávání je taková třešnička na dortu. Já si myslím, že to každý z nás potom ocení, až ty hasiče budeme potřebovat a teprve pak si myslím, že to oceníme. Vozidlo pro místní hasiče bylo z prostředků Evropského fondu pro regionální rozvoj v rámci operačního programu přeshraniční spolupráce Česká republika, Polská republika 2007 až 2013 překračujeme hranice. Je to v rámci prakticky toho projektu, jak již jsem zmiňoval, z Ratiboři, kde hlavním partnerem je město Ratiboř. Ta spolupráce je na výborné úrovni, protože i město Ratiboř obdrželo tyto vozidla, podobné vozidla. A já si myslím, že to naše opravdu je luxusní, protože když se podíváme a musíme říct, že opravdu firma, společnost, která toto vyhrála, má velké zkušenosti a i naše hasičská Tatra, která nám slouží už několik let, je jejich dílem. Vozidlo je vybaveno nejen k zásahům u požáru, ale také při zásažích při povodních a dalších živelných pohromách. V současné době dochází k velké obměně mobilní požární techniky u jednotek kategorie EPO2 a EPO3 a je velice dobře, že i místní samosprávy se snaží v rámci projektu s přihraniční spolupráce a projektu Evropské unie pořizovat mobilní techniku pro jednotky požární ochrany, které v konečném důsledku zvýší bezpečnost občanů a akceschopnost našich jednotek. Toto vozidlo bude sloužit jak pro výjezdy, zásahy, tak pro mladé hasiče nebo mladé lidi, kteří mají zájem jezdit na soutěže hasičské. A já si myslím, že když tady toto předvedeme, tak určitě se máme čím pochlubit. Během akce byly předány také děkovné listy. Nesměl chybět místní farář, který nové technice požehnal. Prosíme tě, Bože, požehnej tyto prostředky, které mají sloužit tvému lidu, a dej, ať vždy spolupracujeme s tvou mocí, která nás chrání ode všeho zlé. Přijetí nové techniky bylo stvrzeno společným slavnostním přípitkem. Děkuji všem, ať to vozidlo slouží k takovým účelům, kterým sloužit má a pomáhá lidem. Je to i v rámci povodní, kterých v této chvíli nebylo a během několika let tolik, ale přece jenom musíme být připraveni a jsme rádi, že jsme takto vybaveni. Z Kravař, Lenka Racko. Teď už jenom budeme připíjet na zdar dobrého projektu.